Tak jo, máme tady Mafii 3. Už asi 7. epizoda, tak... Nevím, zvedavé, jak to poběží dneska. Nějak to teďka bude chvíli asi generická nuda, plus nějaký hlavní mise. Furt vím, že jsme nehráli ještě nějaký parník, ten si prostě nějak furt vybavuju. Takže, co tady je? Co to po nás chce? Jo, ten boss vlastně od minula. Jo, otočka, jedem. Jako je to prostě takhle hnusný generický obsah teďka, s tím se nic nedělá. Je to škoda, že to takhle zkazili, protože ona by to jinak nebyla blbá hra, kdyby se osekali tyhle nesmysly a udělalo se víc těch příběhových misí. Nebo já neříkám, že by tohle tam nemuselo být, ale ne tolik toho. Protože vy furt děláte úplně to samý do kolečka. Akorát jednou jsou to automaty, jednou jsou to já nevím. Třeba ten chlast, že jo, tak dále, prostě. Absolutní nesmysly. Já tohle bych mohl jít zadem, co? No, hele, bajo. Ten blok je takhle blbě udělaný. Ale to půjde. To jsem možná vytáhnul v blbou chvíli. Hlavně nestříli. Nebyl už jsem tady. Je úplně stejný překladiště, jako už tam jednou bylo. To oni používali koukami stejný modely těch čtvrtí, jak to vypadá, nebo bloků spíš teda, jsem chtěl říct. Je ten, co hází molotov. Na špatný místo, blbe. Krytu. Už má tu letku na sobě, to nebyl on, ne? Jako, teď jsem úplně nevnímal, ale tam se stalo něco, že se někdo zasekne, jenom. Ne, aha, oni takhle blbě míří do těch dveří, dobrý. A vylez. Ani se nemusím krejt. Tady někdo. Kdy leze ten blb? Ty vole. Tamhle je on. To je on. Tak trošku víc nábojů zase vyžaduje a je to. No, kolikrát tohle ještě budeme dělat do konce hry, a nevím. Tak, to byl za tuhle tu čtvrt, jo? No a teďka zase bude... Tohle je Vitovo čtvrt, jo? Takže já to hodím Vitovi. Nebo jakoby to území kolem Vitovo bejváku. A mě to takhle budu všem přiřazovat, prostě když budu v této čtvrti, tamto tomu, v této tomu a tak dále. Až budu pak dělat další lokaci, tak tam dám tu Kassandru. I když jako bych jí to nerad dával, tak já jsem řekl, že udělám ten dobrý konec asi. Když už ta hra je blbá, tak aspoň uděláme dobrý konec. Pokud si to teda ještě nerozmyslím. Kdyby mi ta hra nějak extrémně nasrala, tak samozřejmě jdeme na... Na špatný konec. Ha? Proč mi to spavlo tady? Teď se ho chcete ještě nějak vymotat.
No, mi to vlastně ukazuje. Aha. No tak to bude ta mise, kdy se přiřazuje ta čtvrť, jo? Teďka bude hlavní příběhová mise. A budeme se rozhodovat, takže teďka to bude pro Vita. To je jasný. Ne, proč se jede do téhle čtvrti teda, to by mi zajímalo. Jo, aha, on je tady ten Donovan. Jako u téhle hry se fakt vyplatí dělat to, co chce ta hra. Sledovat jenom ty značky a ono vás to někam dovede. Nemá na tím smysl nějak extra uvažovat. Tired of getting sand kicked in your face. Gotta do the calisthenics 3 times a week. Keep my heart rate up. You got blood on your shirt. Oh, cut myself shaving. There's something that you need to hear. Alvarez surfaced. Intercepted this call a little while ago. I don't understand a word of that. You mind translating? Basically, you scared the shit out of Alvarez. He's ready to hightail it back to Cuba. Wants his dear Uncle Zaraga to come rescue him. And what did Zaraga say? He told him to meet him at the lighthouse on the southern edge of the bayou. He'd send a boat to pick him up. I'm guessing that was a lie. Zaraga was a police officer back in Havana when Batista was still running the country. He also provided security for Sal's casinos. The two of them go way back. As soon as Zaraga hung up the phone, he called Sal and told him where he could find his nephew. Which means I need to get down there before Marcano's men. Sal's not gonna fuck around when it comes to Alvarez, so make sure your shit's squared away. Já furt teďka přemýšlím jako, co tohle bude za misi. Ale asi už vím, tyjo, taký bažiny hnusný, je. To je v prděli. Ale to ještě není ten člun, jestli se nepletu. Protože na tom člunu bude nějaký takový, já nevím jak ho popsat, takový typický týpek z kasína. V takovém tom klobouku, možná ten strýček Klaus se to jmenuje, ale fakt nevím, bych teďka kecal. Ale toho jsme tam ještě neměli, takže tohle bude něco jiného. Jako je to vtipný, no, že tady je vlastně nějakých 7-8 hlavních takových misí, nebo podmisí. Plus to intro, co jsme hráli, no pak bude ve finále. A to je všechno. A zbytek, tenhle ten generický obsah. No jako to, na zabití času je to dobrý, ale na tom YouTube už jsem nějak pochopil, že to nebude úplně ono, ale tak
Hry, které jdu dohrát, tak dohraju. I když zjistím uprostřed, že to je úplná sračka, tak proč to je dohrát? Je tady zase úplně brutální tma. Já jsem koukal, že tady, když mám nastavenou celkem vysokou kvalitu, tak ta komprese to poměrně slušně likviduje, protože je to rozmazané tím TAčkem, plus to má takový nevýrazný stínování, je to takový jednobarevný v podstatě. Ježíš, já už jsem se tohle... Jsem úplně dál nechtěl, tyjo. Takže si zavoláme muničák. On přijede od tam tuď, tyjo, to si děláš srandu, ne? Tak otevři to. Vyplňuje munici. Tohle ještě nemám dobrý. A může mít na to. A mám už 4 adrenalinové injekce, to je super. Dokonce jsem utratil ty prachy, co jsem měl v peněžence, takže nemůžu o nic přijít. Teď už jedině se vybírají prachy z trezoru. Mimochodem to je docela vtipný, že jako oni jsou v trezoru, ale já za ně můžu už nakupovat takhle. Jako kdybych měl nějakou kreditní kartu, ne? Tak, a tady opatrně, co? Já nevidím na té mapě, protože jsem si neobsadil. Ne, tady je uvidím, to je vlastně hlavní mise, takže... Tady je to úplně v pořádku. Ajajaj. Já jsem se nějak prozradil. Já tu hru celou hraju jenom s těma dvěma zbraněma. Hele, to je taky dobrý achievement, ale. Víš, já už jsem napoužíval vlastně samopal, to je jedno. Ten Hartmann je fakt dobrá pistola. Je do toho vlastně 60 nábojů. A dají se dávat headshoty, takže v podstatě 60 nepřátel s tím sestřelím. Plus něco toho pistolí a puškový náboje samozřejmě do toho... Ty vole. Hold your fire! I'm here to help you! Come mierda! Vence todo para pinga! You understand English? See? I killed the men outside. I only want to talk to you, so I'm gonna put my gun down, alright? If you try and fuck me, I kill you! Fair enough. To je teda férovka. You're the one who wants to kill me! I wasn't trying to kill you, I was trying to find you. Your uncle, he sold you out. He ain't coming to get you. You're lying! I just spoke to him. He said he was sending a boat. Wait, you think it's a coincidence that as soon as you got here, those grease balls showed up? Zaraga called Marcano, told him where to find you. I must find a phone. Jesus, man, there's no one for you to call. Marcano is never gonna let you out of this city. He's gonna use you, and when he gets what he wants, he's gonna kill you. The only shot of getting out of this alive is me. What do you want from me? Tell me where Marcano's counterfeit operation is set up and we're square. Everything is in a boxing ring that Tony Marcano owns, but it's already up and running. Yeah, that's all I need to know. Come on. It's time we got the hell out of here. Where are you taking me? I know someone who can get you out of the city. Make sure Marcano doesn't find you. Yeah. Ah, that's it. You want to live through this, stick close to me. You understand? Ah, klasická muzika. Jako ten soundtrack je tady super.
teď už jenom se odsad nějak dostat, no, to bude peklo. Tak nevyleze, ne? To mi ale fakt sere, jo. Jak ta hra prostě ví, že tam hráč míří. Jeden, dva. Fakt docela jako nudané, tyjo. Samý hetky jenom. Já tam je barel dokonce. Já nevím. No to, že to je hlavní mise. Tak je to úplně stejná kokotinek. Zbytek. Ale ty vybuchující sudy jsou super. Bez nich by to nebylo ono. Ale a je to no. Ani to nebolelo. Je ten ocas. Tady běží. Tak, kde mám toho mýho Samsona Drifter? Až tamhle vzadu. Běž, Lincolne. Přidej. A ten východ slunce. Tady vidět ta saturace, jak je úplně nízká, ne, tyjo? Takhle po ranu by to mělo být hezčí. Oranžovější. A ono prd. Protože je to takový divně hnědý. Tady ta hra je prostě hnědá, to je jak kdyby to někdo posral, doslova. Což jako odpovídá, oni tu hru posrali, ale ne grafikou, ale příběhem. No tak, Samsone. Se tomu moc věc nechce, tyjo. Já se pak podívám, co tam ještě mám vlastně za otevřené auto. Oni se musí nějak kupovat, myslím, že když je tam chci mít. Tak prostě musím za třeba 50 tisíc koupit další auto. V té nabídce uvidíme. Hele, tohle mi nějak připomíná Mafii Definitive. Takovýhle přestřelky. Tak honička s Morelem, ne? Tyhle to si děláte srandu, ne? Já se to obě studia aspoň. Ten debil vystoupil. Co to? To je idiot. Jenom protože tohle auto nedává tu bažinu, nebo co to je? Zastavuje se. Tak on bude vylejzat, ne? A on už to nejede. Tak moment. Tady bude jiný plán. Já vezmu. Přistavit auto. Co tady máme teda? Exotická kategorie. Hele, tady mám nějaký otevřený. Jo, to vypadá dobře. Tam se otvírají všechny auta, které vlastně najdu takhle. Je tohle bylo v té misi, ne? Super. Takže ani nemusím kupovat, když chci nějaký lepší. Tohle určitě pojede dobře. No jo, no. Co naděláme? Ono se to hraje na pohodu, jako. Já s tou hrou nemám problém, co se týče, že si to pustím a ono to nějak probíhá, ale to... A naštěstí to není dlouhá hra zase, jo, takže dělat tohle furt, tak mi to omrzelo, ale... Mohlo to být lepší. To, jako...
A já doufám, že dneska to nebude jako ten minulý díl, tyjo. Když jsem si doslova hrál na toho kyborga. Je ono to na čas, tyjo. No tak to je, no, 2 kiláky, to je v pohodě. Až teďka jsem si všiml tý časomíry tamhle dole. A tady jsem topil prvé auto, tak zpomalit. To je prokletej úsek, tohle. Jo, my ho vezeme za tímhle otcem Jamesem. What's going on? I need your help getting this man out of the city. He's in a lot of trouble with Salman Khan. I don't. Hit the lepers. This who you told me about? Yeah, he's the one. Listen, father, I'm really counting on you here. I got nowhere else I can take him. Shit, I'm... All right. I know a Jesuit in New Mexico. He helps people in situations like... What needs to happen right now? Marcano's gonna tear the city apart looking for him. All right, I'll make the call. Pasa, por favor. Aquí estás a salvo. Tohle jste nemohli přeložit, sakra. Gracias. Gracias známe, ale co to bylo to předtím? I appreciate this. Ty vlotek stichť, ale... To je hrozný. Já vím, že už jsem to říkal, ale jako fuck. Lincoln se jim nepoved. No tak co tam máme dál? Teďka už bude jiná lokace. Ale ono mi to vede sem, tak já pojedu sem. Zabij Tommyho Markana, tak to je příběhovka, ne? Nebo... Počkej. My ještě furt hrajeme tu. Tak to vypadá, že tohleto epizoda konečně bude nějaká příběhová mise. To je dobrý nápad. To je dobrý teda, to je fakt hodně dobrý. A ti lidi jsou úplně dementní, jak mi tam skáčou pod touto, ne? Jako, tohle prostě nechápu, jak mohli naprogramovat, jo. Je tam... Určitě to udělám tak, že je tam cesta té silnice nadefinovaná. A je tam nadefinovaný chodník, pedestrians, cars, že jo. Tak snad to naprogramuju tak, ty vole. Aby nikdy pedestrians neskákali směrem, kde je car path, ty vole. A to bych asi po hangáru chtěl moc. Úplně se těším na tu Mafii 4, teda jako. Ale třeba se to do té doby už kluci naučili, ho. Třeba 4 bude dobrá. Nebude to sami takovýhle otravnej obsah. Můžeme jim dát ještě šanci, ale mám obavu, že to bude ještě horší. A z animačka. Sal spent a couple of months trying to print the money himself, but none of it was worth a damn. The color was wrong, printing was cockeyed, you name it. He needed someone who knew what the fuck they were doing. So he used his connections and found a man named Alvarez. And this Alvarez was also counterfeiting money for Castro. Most of our enemies counterfeit American money. Hell, some of our allies do too. Sorry, he's gone. What do you mean he's gone? All you had to do is drive down to the goddamn lighthouse and pick him up. It's not my fault Alvarez is running all over the goddamn place. I wanted to lock his ass up, but you wouldn't hear of it. The last thing we need is Zaraga finding out that we treated his nephew like dog shit. You understand? Then Lincoln Clay comes in shooting the shit out of it. Lincoln Clay. Lincoln Clay. I'm so sick and fucking tired of hearing about this cocksucker. He's just one man. To zase hezky rasistický. We're skating a thin line here, Tommy. You understand? This thing falls apart. We fucked all of us.
So, what the fuck would you do? What the fuck would I do? Listen here, this ain't rocket science. If that fucking nigga got to Alvarez, it means he knows about the place. He's gonna come after him, you understand? Get your ass down to that motherfucking gym and protect them. Yeah, sure. I'm on it. This shit ends right here, right now. No more fuck-ups. Fuck me. According to these reports, Tommy Marcano had the money press in a boxing gym he operated. Tommy knew Lincoln was coming for the plates, but he felt he had to keep up appearances. The second he started canceling fights and shutting the place down was the second people started thinking he was out of his league. He wasn't about to allow that to happen. How did Lincoln Clay gain access to the gym? He had me track down a man named Alcee Bennett. Alcee is a small-time hustler that worked for Sammy until he double-crossed him and was kicked out of the Hollow. After that, he scratched out a living recruiting fighters for Tommy's jungle fights. If he vouched for Lincoln at the door, Lincoln could get in without a big ruckus. Alcee's by the Briar Patch, not far from here. I'll stop by and say hello, see how he's getting along. Have fun. Rod last night. This might be the end for them. Hey, watch it! Tak jo, zase 10. No furt to jako my se zabijí Tommyho Marcana, furt jezdíme od jedný prdele k druhý prdele, jako to. A aspoň víme, jak se bude jmenovat tato epizoda. Tommy Marcano. Konečně prostě nějaká epizoda, která bude o tom příběhu. Hele, tato písnička hrála i v tomhle, v Mafii 2, jestli se nepletu. Tak to tam dáme něco jiného, ne? Počkáme něco jiného, no tak to je jedno, ale kašle na to. Nakonec je to docela pěkný song. Long Tail Sally. Nebo Tal? Já už teďka ani nevím, ty jestli. Jo, Long Tail Sally, to je vlastně, jo. Nečekaně další černý. I heard about Sammy and Ellis. Tough break. I guess you made it out okay. Speak of them once more and I'll slice you from ear to asshole. Let's go. I'm taking a drive. Assuming I don't have a choice here. What do you think? Lead the way. Co se bude dít jako? No mi to, ta hra mi nemá vzala tu postavu. Ale jedeme mým autem každopádně. Jo, on už tam rovnou sedí, viděli jste to? Jak prostě postava nemá zpřístupnění dveře, tak on jí to rovnou teleportne dovnitř. To bylo i v té Mafii definitivce. No, tak ono logicky, teda nejdřív to bylo tady a pak to dali do té definitivky. Tady prostě vidíte, že jsem vám na začátku toho let's play nekecal. Tyhle hry jsou úplně stejný. Oni vzali Mafii 3, hodili na to skin Lost Heavenu, udělali jiný skripty, jiný dubbing a je to jinak víceméně principově ta samá hra. Až na to, že tam jsou mise, tady nejsou mise, tady jsou samý takovýhle královny. Teda, možná kromě dnešního dílu, jak to vypadá. Tady už si konečně zahrajeme nějaký zajímavější mise než obsazování území. Problém je v tom, že jsou tam ještě asi 4 lokace k obsazení. Takže nás čeká ještě přibližně to samé, co jsme uhráli do teďka. Nevím, uvidíme. Já se zjistit, co tohle bude za misi, ale to tělo cvičí, no fakt, že asi jo. Pak si pamatuju nějaký parník. Tudy se tam asi, jo, dostanu.
technicky prostě... This is Jackknife Johnson. What's he here for? The fuck you mean what he here for? We're here to fight, boy. Gotta search him. No weapons allowed. Žádné zbraně nemám, ne? Do what you gotta do. Watch where you put your hands, motherfucker. Save it for the ring, dipshit. Go ahead. Ty vole, převlít se... Ani nechci vědět, co z toho Lincolna udělají, tyjo. Kudy mám jako jít? Jsem fakt ne, tak... Já bych si typoval tady dveře, ne? Tady to taky nikam nevede. Může mi někdo vysvětlit. Nějak rozumně. Co se tady má dělat? To zase poslal nějaký skript, ne? 5 minutes later. No sláva. Vidíte to, jo. Prostě bylo to seklý. Já mám takový pocit, že takhle byla i ta původní verze. Takže oni tu definitivku ani neupravovali skripty. Vždycky se tady musí prostě resetnout hra. Nebo možná to někdy projde někdy, ale tenhle zásek si pamatuju. To je prostě technický stav. A teď mi nenapadá, k čemu to přirovnat, ale prostě otřesnej. Ježiš, teď jsem zvědavý, jak bude vypadat. O, radši ani zvědavý nejsem teda. Ty vole, to je CJ normálně. Dílko a ty teploušský džíny. This is it. You nervous? Should I be? Guess that depends on where all this ends. You're gonna have to announce your name, then make your way to your corner. Where are you going? Oh, I'll meet you there. Teď to bude taková mise, radši si zvykej. Prostě samý mlácení týpků. Through here. Ježiš, ono v té definitivce zase ho mlácení tolik nebylo, co? Tam se hlavně střílelo. Altem, vlastně, já jsem úplně zapomněl. Je to má těch skorinků, je to jako večka se mát, jasně. A dělej Lincoln, ne, dej mu řez držku. Oh yeah. Jo, já jsem křivák Johnson. Mi to došlo až teď, že mluví vlastně o mně. Na tom začátku. Ty krávo. Tak udělá takhle plesk a z Lincolna bude jenom nějaký tenkej plátek. Tak a do třetice to bude co?
Tam už snad větší gorila být ani nemůže, ne? No to si děláš prdel, fakt, že může. To je držka zase, prdele, ty jo. Ty modeláři, kdo to bral jako ty předlohy? Když tam ten dědek stojí uprostřed. Takhle, pečko zase. Jako tohle hodně trapný souboj. No a je dole. A jenom mačkám kvěčko a altu čas. No a co se děje dál? Tady bude ještě další zápas, nebo už konečně budu dělat i něco jiného. Počkej, já musím jít tamhle, aha. Já jsem šel za tím prvním, který prostě někam šel. You must think I'm some kind of goddamn moron coming in here like you did. I've never been one to shy away from a calculated risk. Maybe you should have. To po sebe dí, sakra. Já si vůbec nevzpomínám tady na to. I'll mix some vegetable oil in. Makes the gasoline thick. Sticky. We're just gonna let it soak in a little bit. Work his way into every nook and cranny. That way when I light it, that shit's gonna burn like napalm. And you. Já co mám dělat? No takhle. No to je trapný. Fuck you. Guess you ready to die. You still be conscious as the flames creep up your legs. But as they burn, you be hit in the gut with a sickening revelation. Dělej, Lincoln. Tohle hodně trapný. QTčko, nebo jak to nazvat. Když to budu mačkat takhle, tak to nedělá nic. Já to musím jenom tak jako střídavě. Dělej, ty vole. No tak tohle jsem tady nepochopil. Já jsem furt mačkal, co to po mně chtělo, a už se to prostě zastavilo. Ty vole. Tohle je teda ale divný. Já se na to podívám ještě jednou, co to tam píše, tam bylo VASD, ne? Já jsem mačkal Včko, Sko, Včko, Sko. Neskusím mi to Dčko, Ačko, já nevím. No to nedělá nic, ale. No takhle, opravdu to jde. Before you die, you gon' feel your pecker burn. It's gon' curl and twist as the flame. Aha, tam bylo QTčko, že musím zmáčnout Q. To je v prděli. Tady nemám Hartmana už. Prdeli. Ještě nějakou slabou pistoli, hledám na headku. A to je ten Marcano. Každopádně tím máme tuhle epizodu pojmenovanou. To je Marcano. Hele, ještě nějaký drobásky.
Do something decent with your goddamn life, you understand? You should have listened to him. It's in the blood, you know? Yeah. You are who you are. No point in arguing with yourself about it. Fuck you. Let there be the light. Tak si dáme troška grillování. Nakonec mi se jako se dovem tamhle tudy, ne? Nějak. Hele, já mám ty normální zbraně. Jasně, chápu, moc to přeplo prostě z toho režimu. Do toho normálního. Ajajaj. Hele, jak je v té mlze zase, aby nebyl vidět, ne? Tohle je fakt super nefér. Ten se sám zapálil, dobrý. Tady je jedna bugla mrtvola, standard už týhle hry. Kdyby se schválit spali takovouhle hnusnou mlhu, by oni nebyli vidět, ne? Počkej, ty vole. Dělej. Leč se. Tady ještě někdo dole. Pojď, pojď, pojď. Je to takové nějaké divné. Nevím proč. Jo, budu házet mulťák. Na to místo, kde jsem byl, takže je to snadno předvídatelný. Vylez ty vole, vylez. Který z nich bude dřív? Tenhle, pak tenhle. Do Hartmana už to moc nemám. Dobrý, tak stačí říct a hned je plná munice. Tamhle jsem někde vynechal lékárnu, tak to ne, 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 ne. A ona je asi dole, ne, není, tadyhle. Dobrý. Kam já se musím dostat, jestli je to dolů, tak bych skočil k tomu ringu, ale... A, já to měl skočit rovnou. To je takhle hezky naskriptovaný. Tyhle to si fakt děláš prdel, ne, s tou mlhou. Dělej Lincoln, ne, les. Ať už jsme venku. Aha, to není ještě konec, to je round 2. Počkej, byl letět molotov. Mně se fakt líbí, jak prostě letí vždycky na to místo, kde jsem byl naposled. Ty, mám X-ko, jo. Ne, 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 já nemám adrenalin, počkej. To byla chyba. To byla těžká chyba. To začíná být už docela jako těžký. Abych řekl pravdu.
Já mířím jak úplná píča, ty vole. Budu další. Vlastně netrefím normálně. To si ze mě až kozy. Vyšla munice. Ještě ten full zbrok. Adrenalin je rychle. Jako ta pistola na ty headky lepší, než ten zatracený Hartmann asi. I čím se dá vidět? Je tadyhle granát. Pojď to tam, vole. Sice jsem ho nezabil, ale vylákal jsem ho. Ty vole. Jebat na to, jdeme pryč. Jdeme tady rovnou zabočit. Ty vole, jsou kurvy. Hlavně mě smí prostřílet ty pneumatiky, pak je to v pohodě. Jak se dostanu z tohohle okruhu? Ty vole, on jim to jde taky dobře. No to je ale... To je slušný masakr. To je totálně... No hovno. Jak se tady zbavuje toho okruhu policajtů, že mi se objevují i před hráčem? Jo, a je to. What happened to the money plates that Sal Marcano stole from the Federal Reserve? I don't recall. Georgie! Get your ass in here. Your Uncle Tommy's dead. I thought you'd like to know. Sorry, Pops. I know what he meant to you. He was a smart kid, your Uncle Tommy. Could have been anything. I tried to tell him, go to college. Even offered to pay for it. Said he went to Cuba. It's not your fault. Yeah. Well, we're pretty well fucked now, you understand? I mean, I was counting on that counterfeit money without it. Hell. Well, now there's gotta be something we can do. You go put the squeeze on people. Get to increase what they're kicking up. It ain't gonna be enough. Just because you poke holes in someone doesn't mean you're gonna get anything extra out of them. Always call Leo Galante. Ask him to front. Fuck him. The whole reason I'm building this goddamn casino is to get out from under them worthless fucks. Now I bring in the commission, they're gonna want to cut everything. God damn it. Go on, get the hell out of here. I gotta make a call. Get out! Leo! How the fuck are you? It's Sal. Yeah? Listen, I got something I need to discuss. I tried to reconcile the part of me that helped Lincoln with the part of me that vowed to follow the teachings of Jesus Christ. But I can't.
know what I remember? I remember watching the news and learning they had gunned down Dr. King. I remember watching people lash out, riot, because that's all they had left. All the while, Lincoln's in the other room, barely clinging to life. Maybe that's why I did what I did. Tak, to byla troška poučených animaček zase. A nyní vás čeká, předpokládám, zase obsazování další čtvrtiny, nebo teďka přiřadíme tuhle čtvrť, jasně. To bude Provita. A příště to bude ta černá, pokud se na nás zatím nenasere. A radši bych ji úplně z toho vynechal, ale já jsem říkal, chci ten dobrý konec. Asking me to hold down his turf is clearly the first step in putting me in charge. And considering I only own River Row, I got room to expand. You come in here preaching patience and understanding, yet out there, you just fuck with us. Last time you called me to secure one of those rackets, I didn't see jack shit for it. This time you don't call me at all. Consider yourself warned, because I'm on the fucking edge. No, tak buď nervózní. I can secure those rockets as well as anyone, probably better. You chose me to run the day-to-day for the last piece of the city, and I expect to be running it here as well. Give me the keys to the kingdom, Paul. Jo, dostane to Victor. No. I can't believe I ever let you talk me into this. I'm not just gonna sit here and allow you to lie to my fucking face. Hey. I know you're used to your little Haitian boys bowing to your every whim, but that shit don't work around here, Cassandra. So cool it. My patience, my understanding, it's gone, Lincoln. You correct this course we own. That pick you up, walk us back from where we headed. We're all after the same thing, Cassandra. Mixing it up between us isn't getting us anywhere. You've said your piece, Cassandra. Let it go. Y'all don't have to like the decisions I make. And to be honest, your egos are the least of my fucking concerns. Way I see it, you fall in line or you fall out altogether. Now let's go make some fucking money. Tak jo, tím jsme to přiřadili. A zase nás čekají další území, jak to tak vypadá. Já teda nějaký tohle území dám do toho dílu, ale je to fakt taký... To zase znamená, že příští epizoda bude obsazování území. Tak. Tady se nic neděje. No a co zbývá? Tohle? Tohle bude celá čtvrť a pak tady ta poslední. Ale já to vidím na tadyhle tu. To dám pak Cassandře, tak ať má ta Cassandra radost. A nechová se jak úplná opruzelá píča. Prdele, kam až to jeden, tyjo, to je nějaká zase čtvrť, kde jsou samý kopce. Doufám, že nebudu muset jezdit furt sem nahoru jako odsaz kvůli zadávání nějakému úkolu. Vždyť jsem mohl jet s tou zkratkou, ty tata. Ta hra je teda pěkně debilní. Na ty sběratelské předměty samozřejmě kašlu. To absolutně nedává smysl je sbírat tady. A zastávka. Je zase úplně stejný jako na všech jiných lokacích. A co je zase tohle? Been running Barclay Mills for decades.
He started off extorting the railroad and moved on into industrial waste. All the heavy construction equipment and supplies for the casino, steel, concrete molds, that kind of thing, was all brought in via Enzo's trains. Jo, vlaky a stavební technika. Znám tuhle čtvrť. Marcano's a felon. Someone who's legit. If he does, that person is very deep. I went through the paperwork. It's a goddamn maze. According to my sources, Enzo's not a big fan of the casino. Thinks anyone who's not Sal Marcano's gonna end up getting fucked. So I might be able to use that to flip him. Probably have to squeeze him pretty hard, but it's worth a shot. He's still involved in the railroad and has to store all that industrial waste somewhere, so I'd start there. Once I take his district from him, I'll give him a call from the hotel. Yes, it's dope, we'll say it. And if that fails, you could always give him a Hanoi hangman. Odpadky, no, dobrý, tak. Odpad je spíš tato hra, ale... OK, budeme vyzvedat odpadky. Takže zbraně odpadky, no, tak tady na to vyzvednu obojí dvojí. Ať pak jenom jezdím po misích a... Však to znáte, jak to tady probíhá. Jo, jasný, mě to nezajímá. Jo, tady zase tma. Tak, povídej. Look who it is. Good to see you up and breathing, Connie. Fuck, man. He got kind of crazy when you was taking over the warehouse in River Road, but I got out all right. Heard you know something about the Barclay train yard. Yep. This is more independent, like, between the two of us. That friend of yours in the nice tan suit figured you need eyes and ears on Pete Santini's shipping operation. What's Santini up to? He's a protection man here in Barclay. You want to see whatever you put on a train end up where it's supposed to be? You gotta pay Pete's people. Sounds kind of small time for one of Marcano's outfits. Give the man a prize. Ever wonder why this city's got so many guns? Marcano and Enzo got Santini running them. You bust up them deals and you put the hurt on Pete's business. All right. I'll see about getting my hands on that map. Be seeing you. You know the drill. Lean on Santini's people, see what they got to say. Já vůbec nezbírám ty součástky, ani neobsazuju ty stanice, ale... Vzhledem k tomu, že už víme, na co to má vliv, tak už vím, že to je úplně zbytečný. Tak, co tam máme dál? Tadyhle ještě toho žlutýho. Přemýšlím... Ty zbraně budou jednodušší, myslím. Ty odpadky, to mi něco říká, že to je oprus, ale možná se pletu. Já snad vybavuji nějakou misi, ale... Jo, už to chápu, hele, obsadíme ještě takhle tuhle čtvrť, pak obsadíme tu druhou a pak bude ta čtvrť s tím kasínem, takže já to vidím tak, že ta mafie bude mít těch 10 epizod, jako ty ostatní. Taková problém v tom, že dělám delší, takže... Je to jako víc hodin na hraní, ale... Smutný je jaký hodin, no. Born to be wild. Jo, tady je vlastně ten druhý týpek. No to není týpek, to je nějaká štětka tady. Someone told me you work at the dump, that you might have information for me. Now your name's Maria, right? Mm-hmm. Maria Bava. I've only been at the dump a couple of months. Accounts receivable. I know, glamorous. Paul Simmons. Jo, taková křechá dámička pracuje na skládce, jo. You've got to stop him. Stop him from doing what? Kde bych čekal nějakou černošku teda. That's not the worst thing they're doing, is it? Mister, they're killing people. Puppy. Mr. Simmons doesn't know how to keep his voice down on the phone, but he was arguing with one of the cleaners. Kept saying how they've been paid to get rid of somebody. You know when these cleaners will be around? No, but some of the other guys who work for the dump might. I'll chase down information on these cleaners, along with the rest of the dump's business. It's gonna be all right, Maria. You did the right thing. Some of Mr. Simmons' people might know more about the illegal dumping and the bodies.
Takže 50 tisíc poškození. Je ta lékárna. Tady. Ať si nemusím kupovat, ne, tu adrenalinovku. Tak a zkontrolujeme si výbavu. Takže, za prvý. Vozidlo. To je jasný. Muničák. A trezor nepotřebuju. No tak jdi do prdele, týpku. Tam ještě před... Co mi do toho boucháš, ty vole? Teď mi to převedlo nový a ty jo, on to rovnou štrejchne. Děláš si ze mě prdel, vole. On mě nové chce zabít, ne? Asi. Kam běžíme já, tak on jede. Co to kurva je? No nic, uděláme se teda, co tady je, jo. Nějaká velká skládka na to. Aha. Jo, tak to je ono, to si pamatuju, to je ta těžká královina. Hele, já už mám 5 lékáren. Tak to bylo asi za toho Vita. To se hodí. Já se pokusím dohrát snad i tyhle ty vedlejšáky ještě v této epizodě, ona bude zároveň delší, ale... Ono, jak je to hnusná šedá grafika, tak to video má třeba tak, já nevím, čtvrtinu bitrateu, co třeba takový Dead Island, který jste mohli vidět, nebo můžete ještě možná vidět, já nevím, kdy to vychází. Protože ty Dead Islandy se nahrávají podle toho, jak kdo má čas. Musíme se prostě všichni čtyři sejít. Což ne vždy vyjde. Kvěle. To jsem udělal úplnou pičovinu, že jo? Go fucker, go! Já jsem si jako myslel, že tam najdu jak King a všechny sejmu. Dobrý. Stačí se krejt. Všechno bude all right, jak se říká. Uděl on se vzpává tady ten typánek. Takže nahoru. Jako tohle není možný prostě už, ty vole. Jako kurva, ty vole, hangáre. Ty seš cocksucker, vole. Tak 2000 poškození, co je tady? To jsou jenom drobáky tohle, hele ten Vorgas, k čemu vlastně dobrý tuhle to sbírat? To by mě zajímalo. Jestli za to nějaká odměna, nebo je to achievement? Protože to vím, že to na achievement je. To mi nemusí nikdo říkat, ale jestli i na něco jiného to má vliv. Absolutně netuším. Kde seš? On je pode mnou, ten byl... tak to nevadí. No tady musím. A rychle pryč. Tyve, jak se tam zastaví, ne? Ještě, aby to bylo napínavější. Aha,
Teď to bouchne celý. To je dobrý. To tady bude celý poškození najednou, ne, jestli to chápu dobře. A nebo tam byly ještě nějaký drobáky, aby samozřejmě to nebyla nějaká úplná nuda. No, samozřejmě, ty vole. Informátor. Mně se to tak nechce dělat tyhle ty krávoviny. A co se dá dělat, no? Nebo pojďme dřív k tomuhle informátorovi. Budu to dělat všechno, co nejblíž prostě. Vole, nechcípni. A teďka vlakový do piče. Vlakový do piče, já mám tuhle hru už úplně u piče. Ale to tu dlouho nebylo. Tak, bum. Co pa se děje? Asi vítr, ne? Tak teď je tam skript, takže všichni stojí a nestřílí po mně. Tohle je super. Jo, najmu ho. Vole. Ono mi to uvězní díky té animaci, takhle. To bych se fakt posral, tyjo. Tadyhle ještě něco je. A tady je taky vysoká odměna, tak já udělám jedno z toho. 20 000 bývá, takže to jedno můžu vynechat. Jenom nějaký dobrý auto by to chtěl, kde má to svoje? Jo, tamhle. Hele, ten východ slunce, nebo je to západ? Asi východ, protože konečně už se dělá světlo vlastně. I když ono to ve dne je furt stejně hnědý jako v noci, takže jediný rozdíl bude v tom, že bude trošku víc vidět, ale nějak extra si nepomůžem. Jajajaj, to je tady, jo. Tak a co se tady bude dít? No minimálně si zavolám konciliériho. A muničák taky. Thank you.
Your money's always safe on the way. Call me if you need me. Jak to přeběhne, tyjo, to. Dobrý. Lincolnovo vylepšení nemáme. Počkej. Co se dá vlastně udělat tady? Já tam neměl prachy, aha. Tak. Tohle stačí. Hlídka zburcována. Ale pozdě. Co pa se to stalo? Asi vítr zase. Ježiš, tohle depo, ale já tady nevidím ty týpky. Já jsem to měl obsadit. Tady se to docela hodí mít ten... ty kanály jako občas jedna. Ale já si vyměním střelnou zbraň, ta uzina se mi líbí. Aha, tak to ne. Já chci pistoli. No tak ještě lepší, ty vole. Kam mi zmizela ta s tlumičem? No ty vole, to je... ne prdeli. Díkej, šlápo to. Tancuj, nebudeš tam, hele, on to nedost... Tyva, ten... Viděli jste to, on to nenamíří prostě. Nebo nezamíří, tyhle. To je, co jsem si to vzal za flusomet, ty vole. Já to, plive to jak... Brokna. OK. Tancuje, dokud má tu damage. Hele, já chceš utíkat, hlídko. Ne, ale jak tancuje, tancuje, nebo prostě padne k zemi, ne, ale... to je tak hnusně výlen ty animace. To je zrovna, který byl to vymýšlel. Hele, já už mám 5 těch injekcí. Ten už je nějaký nařachanej Lincoln. Že unese celých 6 injekcí. Ale proč to ukazuje furt sem? Co se tady má udělat? Vidíte to? Má to tady ještě jeden boj. Aha. No tohle nechápu. Co se tady má kurva udělat? Už se nakde granát. No tak to nechápu. Tohle absolutně nechápu. Ukradni Santiniho... Cože? Tam je nějaká mapa zbraní dole. Jako to poškození už máme hodně velký. Aha. Dobrý.
Ono totiž neukazovalo to Ečko, já jsem zvyklý, jak už to hra ukazuje vždycky, tady zmáčkni Q, tady zmáčkni F. Takže mi to něco napíše, ono stačilo zmáčknout fakt to Ečko. Tak, kam se posuneme dál? Asi sem, no. Takže mi to donutí udělat všechny tři lokace, když zbývá jenom 6000. Jsou docela slušný buzeranti. Ne, tak mám zbraň, no a co? Tady policajty nezavoláš. O ne, tyhle, to bude úplně to samý. No, každopádně. Zavoláme si zase dealera. Já si vezmu tu pistoli s tím tlumičem, protože chci to dělat silent, že jo? Dokud to půjde. Tak. To mám všechno, super. Zbraně, pistole, silentium. Počkej, proč mi to píše vybaveno, že vybaveno nemám. Vidíte to, já pistole. To je prostě blbě naskriptovaný zase. Nebudu to řešit. Co ty? Teď tam není boj, tak proč jsou nervózní? Jinak mi tady odpadávají kolegové. To se občas stává. Třeba byly nějaké firmní party, trošku to přehnali. Troška koucoviny a oni se z toho dostanou. Ta červená, to je jenom ketchup. Kurva. Jo, takže se ničí zase bedny, no to je originální jak... No, napadlo taková blbost, že to tady ani nemůžu říkat. Každopádně... Toto... Poškození splněno, ale tam ještě nahoře něco je, já se podívám. Tady určitě bude nějaká cash pořádná. Otvírej. Ojda, pět táců k dobru. I když je nepotřebuju. Tak, když už jsem tady, tak nepojedu zase zpátky nahoru do těch kopců. Vezmu si tyhle ty informátory. Máme teďka vlastně zkreslenou informaci o tom, kolik je natočeno, protože ono to, jak se to zaseklo, tak já jsem záznam vypnul a nahrávám to zase od znova, jakoby od toho úseku. Tak ono už je tam nahráno asi hodně, ale tak nevadí. Stejně jsou tyhle generický píčoviny k ničemu, tak já uhraju, co se dá. A děláš si prdel, že já jsem prodal těma červenýma strážema. Debile. To ti musím nejdřív dát 10 kulek dozad, aby si zpíval. No jo, bereme ho.
Zbývající poškození. Je takhle. Kazmu, že tohle informátora. Dobrý, jednoduchý. Je hned tady. A ten nám dá zase ještě další lokace. Díky tomu si budu moct vybrat jenom ty s tím nejvyšším ziskem. Je jednoduchý. Čekej. Co je jako tady to zase? Informátor, který tady není. Ale já jdu tam na ty... Co to bylo? Zase nějaká skládka. Ale udělám tu skládku a vypnu to. Očividně ta hra dneska odmítá spolupracovat a znovu ji restartovat nebudu. To je udělan úplně ty vole z prdele, opravdu. Já vím, že to používám tuhle hlášku často, ale to je přesnej výraz, jak to je udělan. Každopádně ty epizody budu dělat delší už od teďka. Vždycky jsou nějaká příběhová. A vždycky obsadím minimálně nějaký tyhle území. Protože on je to fakt roztahaný a dlouho pak. No, oni jsou vevnitř. No, to je v pohodě. Jedna kulka do zad, jedna do hlavy. Ty vydrží nějak moc, ne? Do ty týpcí. A za jich zabití získám taky 2000, no. To mě poser. To je fuj. No to si děláš prdel, ne? Ne. Je pěkně nechutný. Čekal jsem skládku čokoliv, ty vole. Mrtval. A ona to říkala, ta Maria, že jo? Že tam jako likvidou mrtvoly, takže nejde se čím udivit, ale... Zbývá 8000. Tady je malá odměna. Třeba už ten informátor bude fungovat. Člověk nikdy neví. No kudy jsem přijel. A ještě tady jsou nějaký prachy, počkej ty ve. Ale. Neodjíždět, dokud není všechno vybrané. Třeba ta 500 bude rozhodující. Zabij, že váháte? To je tak velký cíl, že to se zabije úplně samo, hele. Tak, vystup. Lincoln, ty idioté, hoď tam granát. A je to. Kolik zbývá poškození? Už jenom 4000. No tak moment, to bude stačit tohle.
Yeah. Tohle určitě bude stačit. Čekaj, proč mi to vede tudy, když bych mohl... Ne, on je tam... Aha, on se jde nahoru. Dobrý, ještě že jdu podle té mapy, už bych to chtěl ochcat a ono ne. Ono by to nevyšlo. Tohle ale dobrý, to bylo v té mafii definitivce pak, že v tom tunelu to rádio jakoby blbne. Je to nějaký filtr samozřejmě, ale mysleli na detaily. V tomhle ohledu jo, ale jinak ta samotná hra, škoda komentovat. Ale málo munice. Ale ono to musí nějak škube normálně, tyjo. Jen poser. Jeď, ne. Kam bys si chtěl běžet, vole? Ty vole. Teď to nebyla šedá obrazovka. Já se na to vyseru, ty vole. No to já si s ním mám promluvit, aha, proto mi to spavlo tady, úplně mimo tu misi. Děláte si ze mě pozy. Tak, já si s ním promluvím teda, no. Odeberu se tím všechny ty kšefty. A je to. It's not setting well with Santini that people think they don't have to pay for protection. And it sounds like no one trusts him to deliver on gun deals like usual. Imagine that's got him pretty pissed off. Got him, Enzo, and Marcano looking weak. Going over to the train yard. Santini's there now trying to figure out what the hell he's gonna do. Been fun, Connie. Keep it tucked up out there. If you don't get to Santini, Marcano will. Might as well put the point back there. Santini, huh? To mi nějak připomíná seriál Columbo. Velký Santini. Tak komfortujeme, no, blablabla. Neřeknu to a prostě tam rovnou jedu a sejmeme toho sráče. No vidíš, to se dá říct. To není takový jazykolom. Zase nějaká hlídka zburcovaná, že jo? Ne, ty seš done. Já jsem OK. Ale oni o mě neví. Tak to neví. Neví. Ale vypadalo to, že neví. Umíš vás taky něco jiného než kurbušte? Vypadá to, že asi ne. No, najednou si toho ta hlídka všimla. There, there,
X? Je to tam? To si děláš prdel, ne? Přežije takových zásahů. Další adrenalín. Já to sledu, já půjdu rovnou potom Santinim, ty vole. Tady nebudu blbnout, tak... Mě ta hra normálně chce, aby se člověk kryl. Ty blbé. Cípni. A je to vyřešen. Tak, tím jsme se zbavili Santiniho, ty ostatní už se despavnou, předpokládám. A já se s vámi tedy pro dnešek loučím. Příště si dáme ten zbytek, jo, tohle bude pro Kassandru. Tadle ta čtvrt. A pak zase bude Burke, Vito a tak dále. A Kassandro, buď vděčná za něco aspoň. Discharge, I wandered around for a couple, 3 months, did some odd jobs. I got arrested once or twice for fighting. But I always kind of knew I was going into seminary. It just took a little while for it to sink in, I suppose. Once I was done with seminary, Bishop Jenkins sent me to St. Michelle's Home for Colored Boys. That orphanage was a pile of shit from the day I got there till the day I left. But I loved it. I loved helping those boys.